Dámy a pánové, vítám vás u tohoto dalšího dílu a dneska do další část hry Fortnite. Dneska tu opět máme dneska tu máme Zero Build Solo. Ty vole, co to meleš, ty vole? Blbnu. Padám do tyhle ty lokace, takže uvidíme, jak to půjde. Chtěl jsem říct Battle Royale, přitom hraju Zero Build, jo, ale to je v pořádku. Ok. Tak, tady jsem, myslím, že nikdo nepadal, doufám teda. Toho bota bych si mohl jako zabít. No jasný, kamera. Jo. Dobrý den, pane bote. Tak, děkuji vám. No jistě. Tak, já se jdu do trezorku a pojede za chvilku sice zóna. Takže já se tady dám pizza pitu. Skvělý, a jdu se tady pro loot ještě. Aspoň goldy jsou tady pro mě. Výborně, už mám plno goldů. Všechno ve fullu. Nice. Ty kráso, legendární brokovnice. Kluci, mám tady ten přitahovák, nice. Tím můžete takhle ničit věci, což je fakt parádní, tenhle ten přitahovák. No, jednak tohle to nějak sestříhám, upravím, vydám co nejdřív. Proč těžím, když hraju Zero Buildy, no. Really, nigga? Magic. Jo, to byla ta bounty napřímo. Okej. Okay. Tu se to nějak laseruje, ne? Ty zmetku jeden. Tak. Jak mi ho vyžrál? Tohle to video jako nějak rychle vydám, samozřejmě upravím, jak už znáte z mých YouTube videí samozřejmě. Budu teďka hodně natáčet Fortnite, a vlastně já jsem už netočil dlouho. Protože jedno video jsem vydal před 6 dnama, nebo před 3 dnama. Takže až teďka natáčím Fortnite zrovna teď, takže... Já zkusím tady hezky to jumpnout. Oh yeah! Krásný backflip. Pojede to po té vodě? No pojede to po té vodě. Jo. Myslíš jako, že jsi tak dobrý? Tak určitě. Já rád prostě hraju ty Zero Buildy než ty Buildy, no. Jak kdo to má rád, no. Very good weather. Někdo má rád Buildy, někdo má rád Zero Buildy, no. Ty lidi, můj aim na dálku jako se zlepšil, jako. Můj aim jako na dálku. Epický skár, jo. Wow. Jo, tak on je dokonce sniperku, jo. Tak to si rád vezmu, díky moc. Lidi, 7 killů, to je myslím jako parádní. 7 killů, a škoda, že jsem ho nezabil na motorce, no. Ale za mě parádní jako video, jako musím říct tohleto. Tohleto vydám jako, protože... Tohle je za mě parádní. Já frčím do kruhu. Tak já jdu. Viděl jsem typka. Jo. To ti hrabe, ne? Tak už ses doproletěl s. Ha! Okej. Okay. To si rád vezmu. Ty vole. Yeah, boy. Odkud byl ten snipe? What the f... What? What the f... Okej, dobře, tak to jsem jako neviděl, jo, právě. Ta-ta-ra-ra, zóna pojede, tady dokonce má někdo kešku. 10 lidí už žije proti mně. Fakt jako ty mytiky jsou fakt dobrý, občas se vám to hodí jako, že můžete vzlítnout nahoru a jumpnout. To je fakt hodně super věc, ta mytika. Si vy takhle můžete jumpovat s tou mytikou, což se mi fakt líbí. 7 lidí, pokud se nepletu. Že by to byla má výhra? Nevím. Je to možný lidi, ale... Kdo ví jestli, jak říkají kabáti?
Tak určitě. Cože? OK. Je pořád tlačí zóna. Are you sure about that? Jo. Už víme, kde jsme. Co? Do prčic, kámo. Sedmý místo, 8 kilů, za mě skvělý videjko, nebyl win, ale nevadí, v dalším díle bude. Každopádně pokud se vám tohleto videjko líbilo z dnešního Fortnite videjka, tak budu moc rád za palec nahoru, za odběr zvoneček a u dalšího videjka z hry Fortnite zase. Ahoj.